Tak dneska tady mám Máru Velše. Máro, byl to souboj o druhý místo v tabulce, jak hodnotíš zápas? Tak já si myslím, že celkově jsme dneska nepodali moc dobrý výkon, obzvlášť v obraně. První půli jsme dostávali spoustu zbytečných košů, ale naštěstí nás držel náš dobrý útok, jsme dali asi 55 bodů za první půlku. A na jako nejdůležitější část zápasu bych asi označil třetí čtvrtinu, kdy jsme udrželi Brno pod asi 8 bodů a tam si myslím, že se rozhodnul ten zápas. Ačkoliv jsme si to na konci zápasu ještě dramatizovali, tak povedlo se to dokázalo se to dotáhnout do vítězného konce a to je to nejdůležitější.